Takže čau, tady jak jinak než Mrasy 13 a dneska se zase zahrajeme Roblox tentokrát, ale bude ale v autě. Takže já se rovnou na to vrhnu, máme tady nějaký čas, takže to jsou asi závody. OK. Zatím to je teda lehké, jako dříve. Počkat, to můžu sebrat, tak moment. Dobré. Já mám nějakou 1 z 10, nevím čemu mi to teda je. Okay, boostíky, bereme si boostíky. Bereme si boostíky. Nice. Další boostík. OK, tak to je, OK, tak to je jináčí hra. OK, můžu skákat. Let's go. Už máme 3 z 10, to je dobré. Sakra. Čas ubíhá 2krát rychle. Ajaj. Spin. Mám počkat. Dobré, jedu dál. A to se podívám potom, co je tady po stranách. Tak já potřebuji rychle jde do cíle. Snad se jim to podaří. Ale vypadá to, že ne. Let's go. Tady máme další, rovnou 2. Takže máme 5. Už jsem. Okay, tak já budu radši sám. Sakra. Tady teďka krát rychle, takhle, ano. Skočím. Ne. Ach jo. Ok, skočím o červené zdi. Už zase. Mě fakt jakože neminou. Hop. Ty vogo. A co mi to stalo? A dostal ještě to XPčka za safe landing. No tak to ne. A zase. Ne, já tam promarnil jednu. Tu fialovou věc. A za chvíli jsem v cíli, jeď. Prosím. Hop. Jeď. Skoč! Já mám ale co dělá. Ajaj. Dobré, pojď, jeď. To ještě mám. Pojď. Let's go. 8 z 10. 52 sekund. Jsou skoro v cíle. Mám jich 9 a kdybych sebral ještě tamto. Ne! A mám jich 10. A nevím k čemu mi to je. Já to tady vezmu tudy. Kašlu na to. Prosím. A rychle. Prosím. 10, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sakra, ne. Tak to bylo close. Ok. To už můžu mám. Já se tady podívám nejdřív, co tu máme. To je Dodge. Nice. Byl jsme Queen, ok. A k čemu je tady toto? To si můžu zarolovat. Jej. Ok, kolesa. Ok, to mám jeden zadarmo, tak schválně. Co dostanu? Float. Nevím, k čemu mi to jako bude. Ale ok, máme powers. To je tohle. Aha. Jo, aha. Okay, teďka jsem asi 2 za sebou nesebral. Teďka bych mohl vychýt 5. Pojď, let's go. Ještě doženu toho prvního. Ok. Vypadá to, že cesta je stejná. Ano. A už je to nějaká lehká, jak jsem to jednou dojel. Ale zase nechci to zakřiknout, jo? A zase jsem to mysnul. To je hrozný. No. Čau. Dobrá, já jsem první. Ne. To je. Dobrý, tak už nejsem první. Ach jo. Hop. Skočím rychle sám. Tady sám. Let's go. Toho doženu. Aha, on umřel. No takže už jsem ho dohnal. Hej, ale tentokrát já už se proto vrátím.
jsem jich tolik promarnil. Hrozný. I tolik peněz. To je velmi špatné. Ok, ty balonky mě trochu jako triggerujou. Super. Jsem šel si rovnou do hrobu. Ale ok, pojď. Prosím, ne. Jeď. Dělej. Ok. Tyka. No, já se proto vrátím. Let's go. A jeď. A jeď. Výborně. Už máme na auto. Myslím teda. Ok, jeď. Výborně. Já už za chvíli jsem... Ne. Nohe. Jak za chvíli jsem na konci. Ale třeba pak mě doháně, já chci být první. Bez tak za to dostanu nějaký bonusové věci. A to já chci. Ok, červená zdi. Aj. Ok, tady to vezmu a spadnu. A dobrý, jsem na levelu. Nebo jsem na dalším levelu. Ok. Tak máme jich 10. Asi zatočím. Už je to rychlý. Jo, vůbec kde se můžu to equipnout? A já už jsem to dělal. Aha. Ok, tak teď. Mám to tentokrát učený. Vypadá to, že to máme víc peněz. Nebo? A já všechny myslu. Ale jsem nějaký pomalej. Se mi nelíbí. Pojď. Ale tak, co to je? Jsem neschopný úplně. Dobrá, teďka to určitě vezmu. Let's go. Vzal jsem to. Hop. Nice. A jeď. Ok. Hop. Ne. Sakra. Jeď. Ok, mám double money. Jsem se nevšem. A radši pro jistotu vyskočím takhle. Nice. Teďka to jde nějak pomalu už. Ok. Půjdu zase tudy. Ne. Ne. Jo, už vím, proč máme málo času, když jako je to 3x rychlejší ten čas. A zase mám double money. Takže už mám litra. Vidím nějakého cávka, co to má za auto? No, on má Dodge. Ne, dohája. Jeď. Rychle. Jo. Jeď. Tak. Hop. Let's go. Jeď. Aspoň do poloviny. Jeď. Dělej. Poslední. Ne. Blízko. Ok, to bude pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám to líbilo. A čau.